přeskoč, přelez, podlez, ale hlavně se potom narovnej. Oblez, to je další varianta. Dneska už chodíme od 7:30. Nacházíme se mezi kravami a mezi Jožím. Ahoj. A vyšli jsme dneska z Escampleros, se to jmenuje? Z Escamplera. A míříme zatím do Cornellany a uvidíme. To je těsně před Salasom. Těsně před Salasom. Pojď sem, kohouté. Haló. No pojď tu. Pojď. Jdu do Peregrina, je to. Tak jdeme až. Ale to půjdeme. Tady jsme našli takovou relaxační španělskou techniku. Pasarela de las Xanax. A takhle, když se po té lávce projde, tak najednou máte dobrou náladu a spadnou z vás všechny starosti. To je všechny vykotá. Tak nacházíme se v Gradu a máme tady dezert, unikát, který se odporučá okusit. A zkus, jak chutná. Řekni, jak chutná. Vypadá to takto. Tak já vám povím za chvíli, ako to chutí. To fíný, jo? Na priereze to vyzerá takto, môžete vidieť. Žiadna zmena, čakal som bielu. Lyžička je celkom objemná, tak... Sladké? Hodně sladké. To je karamelové. To vyzerá... Je 5 hodin a možná přicházíme do dalšího našeho albergu. Dobré ráno, máme tady druhý a půl putovací den. Vycházíme z La Cornellany. Náš třetí. Z La Cornellany do La Espina. Je to studené. Ještě? Frío, no caliente. Frío. Dětko, krávo. Čau.
Buen camino. Dobrý den, pane. Jak se vám pere? Ale je to skvěle, cítím se jako v 10. století. Dobré ráno. Dneska vycházíme z La Espina a míříme do Týna. Máme tady krásné španělské Niebla. Mlu. Alebo anglicky fog. Mlu. Slovensky mla, česky je to mlha, anglicky je to fog, španělsky je to niebla. Vítajte v jazykovém okénku. Jak jsou vzdělaný jako Lotrando. Tak vám přejeme pěkný den a nám taky. Vaka. Pojďte k středovi. Jo, teď tě poslechla. Jitka, Vaka. Slíbátko, šrýjebetko. Čau koni. Čau Joži. Čau. Krásné ráno tady máme. Už jsme vzhůru. Joži už se nemůže dočkat a za chvilku vyraží. Ano, procházíme kolem starých rozbitých albergů El Hospital.
jako hostel. A proto se to, ano, správně tady jmenuje Los Hospitales, protože tady jsou celkem 3 velké takové rozbité ubytovny, ruiny. Lord God, wellspring of all love, Joseph and Ellie have met each other through your providential plan. Mercifully grant as they seek your grace in preparing for the sacrament of marriage, that sustained by heavenly blessing, they may grow in mutual respect and may love each other with true charity through Christ our Lord. Amen. Amen. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Go in peace. Thanks be to God. Máme tady pěkný sluneční den, tak možná už nebudeme pěstovat svoje rýmy. Možná. A možná ji pěstujeme u Jožiho. Uvidíme. Hurá. Hurá. Tam seš taky. Však jsem. Náš zásnubní kostelíček a náš zásnubní traktor. A náš zásnubní Joží tady. Dobrý deň, vítajte na našom ďalšom dieli Pepa na tejpe a Alžbetka skoro spadne. Rád by som vám povedal, Počkej, co je dôležité. Nejsi v záběru, protože já pořád s tím hýbu. Dobre. Veľmi rád by som povedal, čo je dôležité robiť, keď natáčate v nebezpečnom teréne a musíte chodiť dozadu. Hlavné je točiť a nepozerať pod nohy. Hola. My tady si chceme udělat video na památku tohoto zázračného jídla, Pro ktoré sme sa vraceli. Ale Ale stálo to za to. Stálo to za to. Potkali sme psíka, šteniatka. Hlavně jsme získali to jídlo. Jo, a šteniatka. Mami. Don't you worry. Do Mirador Sobrela Salime. Vyhlídka nad přehradou Salime. Wow. Tak to je obrovské. A na tom videu to tak nevynikne, na to fakt obří. Tady jsou malinké autička. Snídaní, takzvaná kuřácká snídaně, snídáme ji z popelníku a jdeme dneska do města, které se jmenuje Fonsagrada. Vyšli jsme z Asturias a do Santiaga nám chybí cca 160 km. Jak to máš čipsy, pošlu Branislavovi. Můžu? Můžeš. Are you happy? Yeah, 50, yeah.
Klidně mi dej méně, Joži. Dej mi klidně méně, to vyjde. Buenos días, máme tady další krásný španělský slunečný a pozitivní den. Joži říká, že toto jsou už. Jsem se probudila a říkám, co to jako je. A Joži říká, to jsou posledné zrážky dnes. Tak vám je natáčáme, abyste jich viděli též. Aby vám nechýbali. Aby vám nechýbali. Nebo nám těž nechýbají. To je autentické. A to je Hezké. To už natáčíš? Jo, stačí? To je taková španělská písnička o cestě. O cesto, cesto. O cesto, cesto. O cesto, cesto. Toto je cesta. Čaute, dneska máme sluníčko, finally. A za náma je krásná brána ze stromu, ale krásný loží. A dneska, jo, no, takové to. A dneska jdeme jenom 15 km, tak se těšíme. A ještě něco? Ne. A očekáváme extrémně slunečný den. Jo. Hej duchu svatém. Jako byla na počátku, i nyní, i vždycky. Ano. Jak večerníček. Večerníček. Čau Pepo, pojď sem. Ahoj. Máš hezký ouška. Podívej, Hanci, tady jsou pro tebe medvídky. Jak se předvádí. Čaute, holky. A neuvedné pokušení. Klidně buď někoho. Před náma je posledních 114 kilometrů. Dneska jdeme jenom 15 do města Lugo. Lugo, nějaké historické UNESCO městečko. A vycházíme z Vilar de Cas. A to je poprvé, co si pamatuju, kde jsme spali. Aha. Chceš tam?
já seš tam. A byl to moc pěkný alberg, ale pan majitel byl takový trošku neurotický, takže jsme rádi, že už jsme pryč. Jo, když si někdo chce prodloužit víkend, jak říká Joži, tak sem. A pokud už někdo rád by pracoval, tak pondělí je tímto směrem. Čau, ovečko. Mňau. 10 euro to bylo, wow. To natočíme pro Hanzíka. Dneska vycházíme z krásného historického UNESCO města Lugo a jdeme do Aveiro. Ano. Chtěli jsme vám ukázat hradby, ale nestihla jsem vytáhnout telefon, takže... Ale za toho cíle vyťahnu teraz. Jsou tady takové malinké hradby. Takže vidno nie hradby, ale hradbičky. A dneska budeme mít celý den sluníčko. A celý den chůze. Jubi, máme před celou 28 km. 30. 40. Já David přestaň přehánět. 26 mám. 26 km, ale i tak je to hodně. Pustý. Takový. Jaký šťastný Josef. Haha, ještě se zasmíchá. Mám něco povedať? Parádos. Jo.
Jaké to je? Vynikov. Nejlepší jídlo, co jsme tady kdy měli. Španělské, typické. Obecně. Je de los Dolores, to je naše ulice. Bolesti. Ulice Bolesti. Vzadu Rua da Lua. Nápis? Rua Hippokrates. Tam bude zkrátka. $36,584. Už jsme prakticky v Santiagu. A máme z toho radost. Jo. Who are trash? Nacházíme se na místě, které je Španělská dědina. pro nás. Alebo taky španělská vesnice. A to úplně. Ty jo. Kde to jsme? Je to pre mňa španielská dedina. A to úplně. Český španělská vesnice. Děkuji. Dovolená, však si uvaříme celý. Abychom viděli, jak vypadá jeden Joží. Ten taky vypadá dobře. Jako ten alberg, ve kterém jsme úplně sami. Úplně. Ráno máme tady posledních 19 km. Dobré ráno, máme tady posledních, hádejte kolik? Už jsem to řekla, tak to bude lehká hádanka. 19,308 km. A vzhledem k tomu, že jsme vstali pozdě, tak jsme očekávali si, že tu bude hodně lidí, ale všichni už jsou téměř v Santiagu, takže my si jdeme sami. My taky téměř. Vy taky sami. Vy taky jdete sami. Do nebe všechny duše, zvláště ty. Čaute, posíláme pozdrav z hory radosti Monte Gozo a za námi už vidíme, vy to asi nevidíte, ale za námi už jsou věžičky Santiaga. Už jsme blízoučko a posíláme vám kousek radosti z této hory radosti, protože tady už je jí hodně. A pozdrav, radostný.
bailar, bailar, goza. Calypso a bailar, bailar. Za náma je Santiago. Teď pokračujte rovně. Za 90 pokračujte rovně. Děkuju. Tarta Jacobea a unos postres especiales. Tam asi brzy bude. Wow, just wow. One, 2, 3. All right. Čokolád con churros. Jak vám chutí, pane? Nevím, ještě jsem než. Ciao.